Mám jasnej cíl, nelitovat, naplno žít a slibovat, že se vrátím, že najdu cestu zpět. Je hodně míst, kde bych zestárnout chtěl, kde bych se usadil a zapomněl a jen tak seděl, seděl, na vodu hleděl. Jdeme hledat, jsme tady na 37 kopci, máme tady čupinu, včera jsme je chytli tady, dopoledne tady byli chlapi, chytli je tady na tom, na té straně kopce. Takže jdeme je hledat, tady na té GPS-ce vlastně vidím, kde se pohybuju. A je to super, protože mám to rozdělený půl na půl, tady mám echo. Teď mi už jedou, tady dole. Už je vidím, že tam jsou, takže jsme tady dobře, určitě tam něco bude. Přepnu si to na ten, na plnou obrazovku, s tím. Mám tady štikáče dole, menší hejníčko. Teď si to přepnu půl a půl, abych viděl, kam jedu. Můžu si to takhle vyzumovat. Tady máme tu 37 kopec a brázdíme to takhle okolo. Podíváme se sem nahoru. Dneska ty GPSky jsou super, protože vidím, kde se pohybuju. Nejezdím podle mapy, dřív jsme koukali doleva, doprava jsem tady, nejsem tady. Byli jsme 100 metrů tady, 500 metrů tamhle, hledali jsme to. Dneska ta GPSka nám umožňuje opravdu se dostat přímo na místo a vidím, kam driftu, kam nás unáší prout a můžu se krásně vrátit zpátky na to místo, kde jsem zachytal. Je to paráda. Když se na to podívám, tak teda to oranžový to je dno, jo, mořský. Přesně tak, máme tady krásný tvrdý, takový polotvrdý dno. Ano. Je tady 68-69 metrů, máme to tady. A ten kopeček nad tím? A ten kopeček, tady byly nějaký rybky. Tady bylo nějaký hejníčko, ale včera jsme ty ryby měli okolo těch 50, 40 a 60 metrech. Mm-hmm. Krásně vyskládaný. Teď mi tam najížděj, to je vidět teď okolo těch 50 metrech. Ano. Máme je tam. No, takže můžeme jít na ně? Vidíš to? Vidím, no. Krásný hejno štikáčů. Mm-hmm. Tady 72 metrů jsou naskládaný přesně na té hraně, jak to jsem to znamená, že máme teď pod lodí nebo v jakým úhlu? Máme je pod lodí. Jdeme na to. On řekni nám něco ke štikounům. Co je to vůbec za rybu? Štikozubec, tak je to čeledí štikozubcovitý. Je to, vlastně u nás je to známý pod názvem hejk. Dorůstá to okolo metru 15 kg největší. Jinak běžně se chytají takový ty 70. Největší v kempu máme chycenýho přes metr 7. Pěkná ryba. Ještě jsem se přes metr nedostal, mám dva okolo 97-99, 7-8 kilový, krásně bojovná ryba. Tady se právě s hlukou na tomhle místě docela v hodním počtu. Začínají se chytat tak okolo začátkem července, je to letní podzimní ryba. Krásný bílý maso, hodně velice, velice chuťově, výborná. Kdo si ji oblíbil, tak vůbec do středního Norska nejezdí chlapy na tresky, ale prostě na štikouny a dá se jich tady ulovit klidně metrák za pár hodin, tak uvidíme dneska, jak budou kousat. Tak, budeme se těšit na nějaký brzký záběr, máme nahozený připlutý. Je nováček, který se snaží ulovit svého hejka alias štikozubce. Máme zkušený Mirky Mlýnek a jeho syn. Tak. Ještě se tam Honzo, jak dlouho se ty štikovně tady drží? Ale
jakož sezóna je tady, máme sezónu tak do konce září, do půlky října. Chytali jsme v září, v říjnu úplně běžně, krásně. Kam se potom stěhujou? Stěhují se na otevřenku, vlastně po vytření okolo toho prosince, ledna. Už tady ty záběry nebo nebyly, nebo nechytali se. Ale zase vždycky na tohle místo okolo toho Deintianu, okolo Froy, zase přijedou příští rok v červenci. Takže vlastně teď už, co jsme chytli, ty 80-90 krásný štikozubce, už to mělo ikry, už se připravují vlastně na tření, tady se vlastně zhlukujou. Je zajímavý, že vlastně ty štikozubci vyhledávají bahnitý dno. To znamená, že vlastně není tady žádný tvrdý dno, žádný šuter, je tady placka okolo, tady kopec 37 metrů, klesá to tady do nějakých 80 metrů. Teď tam jsou okolo nějakých 50-60 metrů krásný echa. Co se týče štikozubců, tak opravdu mají ostrý zuby, je to, dá se říct, jedna z ryb, která dokáže přefiknout jemný návazec. Já třeba používám na návazec 90-0,90 silo na 1 mm, ale jako pletenku 32 nebo prostě 35 pletenku dokáže štikozubec svýma zubama fiknout jako nůžkama. Slunce se nám pomalu schovává, ale stále je zde krásné teplo. Sice kolega je navalený jak medvěd, ale tady se můžu kouknout, že krátký rukáv, žádný problém. A budeme se těšit na nějaký rychlej záběr. Takže ještě jednou za Hector a já všichni zdravím zase. Z tohohle krásného fishingu. A takovýhle máme krásnýho hiterskýho, nebo z hitry, nebo jak bych to řekl, štikouna. A nádherný tělo, pevný, krásná to ryba. On za skvěle najel a takovýhle tady taháme krasavce. Takže na kusinku. Když to padalo dolů, tak se to zastavilo a je tam takováhle žužla žraločí. Malej ostrounek. Tak. Bye bye. Pošli dědu. Takže to přišlo. Další štěkozubec. Zřejmě asi. Záběr tam přišel okolo nějakých 70 metrů. Takže tak je mě do toho ťuknu, tak se mu hned stříhnu. Tak uvidíme. Pár metrů. Tohle si trošku zabojoval. Já to na slušnou rybu. Tak ten je nádherný. No jo, no tak. Ten je nádherný. Na druhý noční fishing. Uvidíme, co z toho bude a chytneme nějakou krásnou velkou rybu.
Máme dneska zamířeno, nebo zacíleno, převážně na Štěkouny a chtěli bychom zkusit nějaký polety, říkal Honza, jak půjdeme zpátky, že to vezmeme kolem Froji a zkusíme nahodit, tak necháme se překvapit, co dnešní noc přinese. Nemáš vásku? Nemáš dochycený? První nához. Fakt je tam ryba? Je nebo není? No. Je nebo není? No, Honza? Spíš si myslím, že je ve vásce. Uvidíme. Bojuj, hele, bojuj. Pěkně zuřivá, pěkně zuřivá. Takže zdoláváme obrovskou... Ty vole, spadla, no. Tak to byla váska. Tak to byla váska. Nic, házej, bude další. Že takový krásný Štěkoun zabral. Nádherná ryba. Takže jsme na rybách s Honzou Duvkem. A právě tady Honza něco zdolává. Tady dalšího štikáče. Takže další krásná ryba. Že Honza opět skvěle najel. A trefili jsme se do hejna krásných štikáčů. Záběr na toho mýho přišel někde okolo 40 metrů hloubky. A už by měl být na moře. No jo, je tam. Další krásný štikou. Na to na pilkr. Takováhle další krásná ryba. Krásný štikovnec. Štikáček. Jsem nejmenší z nich dneska. Taky pěkný. Honzo, ten byl někde po vrchu, ne? Ten byl asi tak na 20 metrech. Strašně opatrný záběr, jen tak do toho ťuknu. Myslel jsem, že to bude nějaká malá rybka, ale taková 270. Štikořubec. Nádherná ryba. Skvěle. Pojď. Jeho no. Tyjo, pěkně. Vrtuj, pěkné bude. Ten motal. Nepustím. I kdybyste měl po něj skočit. Až tu, to je ono. To je ono zabén. Můžeme tak vidět, ne? No. Jo. Okay. Je tam. Tak to zadrž.
takže... Tak Vašku, své dojmy. Povídej, přeháněj, když máš tou pocit. Co? No, jako až první záběr mě spadl, to jsem si zasloužil, kudla. Pojď. Mám jasnej cíl, nelitovat, naplno žít a slibovat, že se vrátím, že najdu cestu zpět. Je hodně míst, kde bych zde stárnout chtěl, kde bych se usadil a zapomněl a jen tak seděl, seděl, na vodu hleděl. Krásný šikoun, první nájezd a nějakováhle krásná ryba. Dal si cigár, vždyť je tu hezky, nastal ten čerstvej vzduch se sklenkou whisky. A jen tak seděl, seděl, nic nedělal a hleděl, nebo se vypravil. Už jsme nestačili ani vzdálenou rybu si užít a máme tu další záběr. Dvejn tady zdolává dalšího štěkáče, pracovitý chlapík. Takže takhle beru štikouni na dolmoj u Honzy Duvka. Honzo, ukázal jsi nám dobrý flek, kamaráde. Vypadá krásný štikoun z dolmoj. Excellent fish, nádherná, pevná, bojovná ryba, krásný tělo, ploutev. Můžete se sami podívat, že je to opravdu krásná ryba, která za to stojí, kterou za to stojí zdolat. A určitě stojí za to naše střední Norsko a tyhle ryby se zachytat. Je to zase něco jiného. Je to prostě orgazmus. Já už dneska nemůžu! Já už jsem hotový. To je golem! To je profesor, těžký. To je golem! To je golem! Václave!
Václavé! Jo! Takže dámy a pánové, kdo z vás chce chytit takovouhle krásnou rybu, tak jedině na Dolmoj. Jedině na Dolmoj, za Honzou Duvkem, a takovýhle ryby tady pro vás má nachystaný. Mám jasný cíl, nelitovat, naplno žít a slibovat, že se vrátím, že najdu cestu zpět.